rámci našeho seriálu o cvičení jsme pro vás připravili možný komplex cvičení vycházející z předcházejících prezentovaných videí a sestavili jsme pro vás intenzivní intervalový trénink. Nemá mezi jednotlivými cviky vždy zařazuje aerobní složku v podobě runningu nebo jumping jacku, to vy samozřejmě nemusíte. Doporučujeme standardní interval zatížení, teda 20 sekund a interval počinku 10 sekund. Po případě si je můžete aktivně vyplnit, tak jako jsme to udělali my. Dále doporučujeme cvičení realizovat například v délce 4 až 6 minut a následně si naordinovat interval odpočinku mezi sériemi 2 minuty a opět realizovat všechna stanovená cvičení. Podle toho, jakou si zvolíte intenzitu cvičení, může mít tento trénink aerobní charakter a může vést tedy k redukci tělesné hmotnosti. V tomto případě doporučujeme cvičit minimálně 40 minut, nebo můžete cvičit velmi intenzivně na vysoké úrovni tepové frekvence, což povede k vyšší formě svalové hmoty, potažmo celkovému rozvoji pohybových schopností. V tomto případě cvičte 20 až 30 minut.